Ohrožuje se trvání ministra spravedlnosti Pavla Blažka z ODS v čele resortu důvěru ve spravedlnost a právní stát. Piráti v nedávném referendu rozhodli, že ano, v podobném duchu mluví například protikorupční organizace Transparency International a žádá v otevřeném dopise premiéra Petra Fialu, aby ministra Blažka odvolal. Je k tomu důvod? Nebo Pavel Blažek postupoval v kauze brněnských bytů, která mu je aktuálně nejvíc vyčítána dle zákona? Jak tvrdí nejen on sám, ale také premiér, či nejvíc Státní zástupce Igor Stříš. Pro a proti Karolíny Koubové. Mám radost, že mám oba své hosty dnes ve studiu. Děkuji, že přišel předseda poslanců ODS Marek Benda. Dobrý den. Český dobrý den všem posluchačům. A také ředitel České pobočky Transparency International Ondřej Kopeční. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pánové, jak je zvykem v tomto pořadu na úvod, stručnou odpověď na stejnou otázku pro vás, pro oba. Měl by premiér Petr Fiala odvolat ministra spravedlnosti Pavla Blaška, pane Bendo? V žádném případě. Pane Kopeční? Určitě ano. Na úvod vám děkuji. Ideální pozice do pro a proti, tak poprosím, pane Kopeční, když vyzýváte premiéra, aby odvolal Pavla Blaška. Jaké jsou k tomu konkrétní důvody, kvůli čemu? My už jsme na možná rizika zpětá se jmenováním a pana Blaška na pozici ministra spravedlnosti upozorňovali v listopadu 2021. To znamená ještě před jeho jmenováním. A tehdy jsme říkali, že není možné, aby minister spravedlnosti, který má být nad nezávislostí institucí, jako je třeba státní zastupitelství, byl zároveň ve jejich hledáčku. A vlastně od té doby a, a svými kroky pan minister potvrdil tato, tyto obavy, ať už se jednalo o... A, v podstatě politický nátlak přijmenování vrchního státního zástupce v Olomouci v červenci loňského roku, anebo pak v případě těch dotazů do živé kauzy v případě brněnských bytů, respektive kupčení s brněnskými byty. Z našeho pohledu se jedná o Politický nátlak, který snižuje důvěryhodnost nebo důvěru veřejnosti ve spravedlnost a v právní stát. Transparence International říká, Pavel Blažek je v hledáčku orgánů. Yes. Protože... Se právě pana Kopečného tak, Prosím, zeptat, jestli byste jestli mohl na to reagovat. Už se omluvil Pavlu Blažkovi, je on i celá jeho organizace za to, že před rokem v otevřeném dopise označil za osobu, která je vyšetřována v souvislosti s. Brněnskou kauzou. K ničemu takovému nikdy nedošlo. A tohle to jako je v hledáčku. Já vůbec nevím, co to, co to znamená. Ale ptám se teď pana Kopečňova, jestli se omluvili za slovo, je vyšetřován v souvislosti s Brněnskou kauzou. No, Protože vyšetřování je jasný. Ty argumenty, vyšetřování je jasný krok trestního řádu. A nic takového v souvislosti s panem Vlaštěm neproběhl. Než Transparency International toto tvrdí, neměla by přece jen počkat potom na konkrétní závěry vyšetřování pana kopečný. My jsme v té komunikaci vždycky zmiňovali, že vycházíme z mediálních zdrojů a v těch mediálních zdrojů se opakovalo to, že je vyšetřovaný později, že je prošetřovaný. A já musím říct, že to ale nejde tady jenom přece o pana Blaška, tady jde o to, že v té kauze jsou blízcí spolupracovníci z ODS, pana Blaška, a v okamžiku, kdy je minister spravedlnosti z ODS a dochází k vyšetřování kauzy, korupční kauze, ve které jsou jeho stranici, tak to už je přece dostatečný důvod k tomu, aby uh, se ministr a v podstatě celá strana i jeho kolegové zdrželi jakéhokoliv komentování této kauzy. Takhle je to běžné v, ve standardních demokracích. V okamžiku, kdy se jedná o politickou kauzu, tak politici do ní nemají zasahovat právě proto, aby nenarušovali důvěru veřejnosti ve spravedlnost a v rovnost před zákonem. To, znovu, jak se angažoval yeah, já jenom položím otázku, já se, se angažoval ministr za slovo vyšetřován. Protože tohle to, že jsme si to přečetli někde v novinách, oba dva jsme snad právníci, ne? Pan Kopeční se tváří, že je zastupcem Transparency International. Nemůže napsat o někom, že je vyšetřován a pak začít vykládat, že si to přečetl někde v novinách. To se Když dovolíte, já bych tu debatu potom posunula dál. Já ji klidně posunu do těch detailních věcí, ale abyste... nemůžou se používat takovéhle termíny a říct, já nic, já muzikant. Já jsem si to přečet někde v novinách, tak jsem to napsal do otevřeného dopisu premiérovi a neřeknu, já se omlouvám, použil jsem slovo, které je tak naprosto neadekvátní. Není pravda, že by to bylo v otevřeném dopise premiérovi. A jenom já bych se chtěl zeptat na oplátku pana Bendy, vás neznepokojuje, ne, neznepokojují vás ty informace, které se objevovaly ještě před jmenováním pana Blaška o jeho spolustranících, o vašich spolustranících v Brně. Vám toto připadá naprosto normální v okamžiku, kdy jste před uh, volbami upozorňovali na to, že chcete pozvednout politickou kulturu v České republice, nebudete tolerovat střed zájmu, kdy jste vystupovali proti Marii Benešové a mluvili jste o tom, že její jmenováním je ohrožen právní stát a důvěra veřejnosti ve spravedlnost. A vám toto nepřijde jako naprosto analogický stejný případ. Já bych v podstatě řekl nikoli analogický, protože u Marie Benešové nemáme informace o tom, že by se ptala na spis na informace ze živé kauzy. To je ten rozdíl oproti situaci s panem Blaškem. To, jak se Pavel Blažek angažuje v té Kauze brněnských bytů. To znamená, že se doptává e, na ty informace ze spisu, e, to, že celou tu kauzu nějakým způsobem komentuje, pane Bendo. To je podle vás v pořádku? Tak omlouvám se sdílně od pana Kopečného, Ned nedočkám, já jsem to tak trochu čekal, ale e, dobře, e, beru, beru na vědomí, že jsou Ale dočkal jste se dotazu, jestli vás nezaklidňuje je, i to, co se tam já. Já hned vám odpovím. Já vám samozřejmě hned odpovím. Nezneklidňuje mě, že minister spravedlnosti postupuje v souladu s ústavou České republiky a jsou mu z poslanecké sněmovny e, zaslány interpelace na činnost státního zastupitelství, tak je naprosto standardním způsobem, ústavním způsobem, na rozdíl od toho, co se odehrává na těch seznamech a na všem dalším, kde, jsou, kde se prostě objevují nějaké ukradené materiály, o kterých nevíme vůbec nic. Tak ústavním způsobem položí dotaz nejvyššímu státnímu zástupci, který mu v rámci svých možností odpoví nebo neodpoví tak, aby neohrozil průběh vyšetřování. Tohle je, prosím, ústavní postup, který, který je, je naprosto jako běžný. Běžný ústavní postup. I nejvyšší státní zástupce Igor Stříš, pane Kopečný, mluví o tom, že Pavel Blažek v kauze bytů jednal podle zákona. To pro vás není záruka férového postupu. Já jsem rád, že tady ministři postupují podle zákona. My jsme také jako Transparency International nikdy neříkali, že toto je nezákonný postup. Nicméně pan Igor Stříš rovněž mluvil o tom, že toto dotazování právě ze strany ministra spravedlnosti na kauzu, která se týká jeho spolustraníku, nepovažuje zašťastné a že z toho není nějak nadšený. Já znovu opakuji, že v podstatě je standardem ve standardních demokracích, kam právě ODS před volbami slibovala směřovat Českou republiku, že v okamžiku, kdy probíhá vyšetřování korupční kauzy, která se týká aktivních politiků, tak politici do, te do této kauzy nevstupují. Takže já, my jsme říkali právě, že pan minister Blažek z tohohle důvodu neměl být jmenován ministrem spravedlnosti. Když už jím byl jmenován, tak se v v podstatě měli domluvit ve straně, že se nebudou ptát na tuto kauzu, aby nevytvářeli Jakýkoliv stín pochybnosti, že vyvíjejí nátlak na státní zastupitelství na to vyšetřování. Ctí tento standard, o kterém mluví Ondřej Kopečný, jako o standardu v demokratických zemích, Pavel Blažek, respektive ODS, protože přece jenom nejvyšší státní zástupce Igor Stříž přece jen mluvil také o tom, že ten postup je sice zákonný, ale pak je to otázka vhodnosti, jak to bude ve veřejném prostoru vypadat. Zohledňuje to minister Blažek? Minister Blažek. I kdyby chtěl zohledňovat cokoliv, tak nemůže vzít interpelaci poslance, a to nebyli poslanci jenom ODS, to byli poslanci napříč politickým spektrem, nemůže vzít interpelaci poslance a říct, já vám na ní neodpovím, protože si Transparency International myslí, že se ve střetu zájmu. To je prostě úplně absurdní. Tady si někteří hrají na to, že jsou absolutně, absolutně nad zákonem. Bohužel Transparency International k ním patří a zapomíná říct, že. Byly organizace, jako, jako jsou oni, kteří tady stvořili Andrej Babiše, kteří tady stvořili, stvořili celé to monstrum, kde jsme měli tři roky trestně stíhaného premiéra. A teď budou chodit a vykládat, že když je někde pro, probíhá nějaké prověřování na komunální úrovni. Takže snad mají odstupovat ministři spravedlnosti. Mně to prostě připadá tak absurdní, mm -hmm. celé, celé tohleto. Mm -hmm. e, místo toho, aby si někteří zametli před vlastním Prahem a řekli, asi jsme to nějak v minulosti pokazili. Já jsem Není práci... postup. Promiňte, pane Bendo, no, není dobrý. postup, pane Kopečný, takový, který volí Transparency International, když třeba mluvíte o tom, že minister spravedlnosti si dosadil vrchního státního zástupce, pana Daniela, ten sám rezignoval, nejvyšší státní zástupce Igor Stříž říká, tak to nebylo, to byl můj návrh. Tak právě třeba tato silná slova nevedou potom k tomu, o čem mluví Marek Benda, že byste se měli nejprve zamést před vlastním Prahem. Já musím reagovat na ta slova pana Bendy. Mně přijde úsměvné, usm že nám tady předhazuje Andreje Babiše. Transparency International se s Andrejem Babišem soudila. Je to pět let, kdy v podstatě my jsme aktivně uh, iniciovali vyšetřování a audity střetu zájmu Andreje Babiše u evropských institucí. Takže jestli tady někdo dodržuje stejné standardy a stejné, stej, drží stejnou laťku, ať už je u vlády premiér Babiš nebo premiér Fiala, tak je to Transparency International. My neměníme naše standardy, neměníme naše, naše, naše sliby a vy jste tady slibovali, že střet zájmů nebudete tolerovat a teď v podstatě ve stejné situaci, za kterou jste kritizovali Marie Benešov, kde jste ji podezřívali, že bude ovlivňovat vyšetřování kauzy čapí hnízdo, tak teďka v podstatě zavíráte oči před stejným problémem. Já se to a stanu, Babiše. pane Kopeční, ale kdybyste prosím mohl odpovědět na tu kritiku vůči Pavlu Blaškovi, jestli je třeba spravedlivá, pakliže on třeba musí odpovídat na interpelace. To, že se doptává na nějaké informace, není nezákonné, čili není ta adekvátnost jeho činů. A to, co vy kritizujete, je zkrátka daná zákonem, který on nepřekročil. Ale já zase se vrátím k tomu, že ano, máme tady nějaké zákony, ale máme tady taky politickou kulturu. A v podstatě minister spravedlnosti podrývá důvěru a veřejnosti ve spravedlnost už tím, že na základě jedné kauzy, která se ho týká, tak mluví o systémovém selhání policie, státních zástupců, v podstatě vyvíjí tímto způsobem politický tlak. A on to dělá samozřejmě velmi chytře využívá zákonných nástrojů, ale pořád v podstatě, když se na to podíváme z hlediska a, toho, jak to působí na veřejnost, jak to působí na její vnímání spravedlnosti, jak to působí na vyšetřování, na nezávislost toho vyšetřování, tak tohle to je něco, co a, jsme kritizovali u předchozích vlád a tudíž to kritizujeme i u této vlády. Říká ředitel České pobočky Transparency International Ondřej Kopeční. Dnes diskutujeme také s předsedou poslaneckého klubu ODS Markem Bendou. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. To, že minister Pavel Blažek ohrožuje důvěru ve spravedlnosti právní stát, si v nedávném referendu odhlasovali Piráti a v souvislosti s tímto hlasováním v našem studiu v Interview Plus řekla místo předsedkyně poslanecké sněmovny z Pirátské strany Olga Richtrová, cituji, citlivost k nezávislé justici je něco, co mají Piráti v DNA. A teď v návaznosti na to, o čem mluvil Ondřej Kopečný, mají tuto citlivost i občanští demokraté v DNA? Tak já zaprvé zareaguji na slova tady pana kolegy Kopečného, že tady máme nějaké zákony, ale současně máme politickou kulturu tak ano, můžeme si říkat, že si máme politickou kulturu, ale nejprve musíme ctít ty zákony. A nemůže pan Kopečný a nikdo další rozhodovat o tom, že z hlediska politické kultury budeme ty zákony překračovat. Že se jim to... nelze ctít politickou kulturu a ctít zákony zároveň? No, to lze samozřejmě, ale první, co musím ctít, jsou ty zákony. První, co musí minister spravedlnosti ctít, jsou ty zákony. To znamená, máli interpelaci, musí na ní odpovědět zákonným způsobem se doptá nejvyššího státního zástupce, který mu zákonným způsobem odpoví. Žádný střed zájmu v tom není. A teď k té druhé věci. Tady se vytvořila takový zvláštní obraz, že státní zastupitelství je součástí justice. Tak to bych tedy řekl, že není. Justice je, sou, je soudní soustava, státní zastupitelství, a je to tak napsané v České ústavě, je součástí moci výkone. Ano. Takže, jestli někdo mluví o tom, že ctí enormně e, e, nezávislost justice, pak buď nečetl a mluví o státním zastupitelství, pak buď nečetl ústavu, a ji nerozumí. Tak to, to za prvé. Jo, Státní zastupitelství jsou součástí výkonné moci, to není justice. Já no víme, mám, že ohrožuje důvěru v právní stát a ve spravedlnost. No. Já mám velkou úctu k justici, velkou úctu eh, k, k její nezávislosti. U státního zastupitelství si tím nejsem tak stoprocentně jist, a zejména u těch eh, vrchních státních zastupitelství, a zejména Olomouce, máme deset let od výročí rozmetání této republiky útokem. Eh, Nejší vrchního státního zastupce pana Ištvána a pana Šlachty. Já ale eh, právě se vracím k tomu, já si, o čem já mluví on Kopeční, pane Bendo. Jestli někteří, právě výroky, kteří by si byli uh, za ODS v ano, tomto smyslu i ano, v tom, jak teď vy mluvíte, ano. nevytváří ten pocit, že jde skutečně o nátlak že, na soustavu že státního zastupitelství, že si, když vy komentujete nemůžu, takto tu situaci. Že si někteří státní zástupci nemůžou dělat, co chtějí. No to si samozřejmě myslím a, a uvádím to právě na tom případu jako neuvěřitelného a který. Proběhl před deseti lety, ze kterého není vůbec nic. Všechno za to vrátili, všechno, všechno vrátili, a máme z toho trestní stíhání premiéra za takzvané trafiky, za věc, která je naprosto v politice běžná, i kdyby skutečně skutečně proběhla, to, že, se, že dochází k nějakým, k nějakým dohodám. Abychom Máste se vrátili pocit, k že k tomuhle uh, státnímu zastupitelství Blaška, má mít důvěru? On Já jediný On je... kopeční kroutí hlavou. Já myslím, že tady zase slyšíme, jakým způsobem jako ODS podrývá důvěru v nezávislé vyšetřování. Jako já chápu, že vy jste se ještě nepořád neprovedli nějakou reflexi, co vlastně vedlo před těmi deseti lety k tomu zásahu. A já nevím, vám přijde normální v okamžiku, kdy Milenka premiéra zneužívá vojenské spravodajství ke sledování jeho manželky. Mně to nepřijde normálně. Myslím si, že ve standardní politice by tohle, by tohle nemělo být. Ale zpátku, zpátky k panu ministrovi Pavlu Blaškovi. Já pořád bych chtěl vědět, v čem vám uh, tedy vadilo jmenování Marie Benešové, proti kterému jste vystupovali uh, tehdejší, nebo předseda ODS Petr Fiala tehdy říkal, že v podstatě ta situace zašla příliš daleko, že právě klesá v důsledku tohohle jmenování důvěra uh, společnosti v právní stát ve spravedlnost a že by ano, mělo předat rezort spravedlnosti některému z koaličních kolegů. Uh, dokonce mluvil i o tom, že by možná do toho měla být zapojena opozice. Právě pro to, aby nebyla v důsledku jmenování Marie Benešové eh, narušena eh, důvěra ve spravedlnost. Tak mě, mě by fakt zajímalo, v čem, jako tehdy vám to vadilo, a dneska vám ta situace nevadí. Takže to je právě ten zásadní rozpor, protože jako Transparency International, my jsme tehdy kritizovali tu situaci kolem Marie Benešové a kritizujeme ji eh, i v současné době právě, protože nám vadila tak taky kritizujeme i v souvislosti kolem pana Blaška. Necháme a my tady odpovědět Marka Bendu, prosím, pane Kopečník. V čem se liší postoj. situace nynější. Pavla Blaška uh, od situace, kdy jste kritizovali jmenování Marie Benešové v souvislosti s možným střetem zájmu Andreje Babiše? Protože v té době byl vyšetřovanou osobou, které dokonce si myslím, že v té, v té době už byla podána obžaloba, premiér této republiky. Nebyla podána no, obžaloba. Tak, tak možná ale vyšetřovanou osobou. No, vyšetřovanou osobou se sděleným trestním obviněním, vyšetřovanou osobou byl premiér této republiky. Kdo je dnes vyšetřován v Brně? Někteří byl... straník Něko... ODS. Ano, tak straník ODS. Tak řekneme, že straník v tom případě žádná velká strana. Nemůže mít ministra spravedlnosti v pojetí Transparency International, protože nepochybně najdu po při našich 14 tisících členech nějakého vyšetřovaného člena někde na území České republiky. To je přece úplně nesmysl. to jsou zásadní rozdíly. jsem úplně takhle to nemůžu pojímat. Jo? Jedna věc je, jestli jmenuju svého ministra v okamžiku, kdy já jako premiér jsem vyšetřoval. Druhá věc je tahle, ta rekonstrukce, kterou se nám tady pořád snaží někdo na to, že se v Brně něco údajně vyšetřuje. Nikdo pořádně nevíme, co se vyšetřuje. Žádný z klíčových, klíčových představitelů ODS nebyl, nebylo proti němu zahájeno ani trestní stíhání. Možná je to v nějaké fázi prověřování. Možná. A to všechno máme jenom ze seznamu. Tak, prostě. všechno uh, máme jenom, jenom te, z úniků z, z trestních spisů. Tak. Ale, jako, ale vy těm v těch trestních spisů věříte, ale v tom je ten problém. Já jim prostě nevěřím. No. Promiňte, tak jako v, nejdřív zareaguji, teda vám teda nevadí v podstatě v okamžiku, kdy je, kdy je, kdy je vyšetřován a v podstatě obviněn Člen ODS v Brně, protože to není vysoký stranický představitel, tak je to jedno a v podstatě tam už jako vám to nevadí a přívá. Ale z je to rozdíl, pokud byl přesně stíhán premiér. Ne? Ale jsou tam další přece uh, indicie, jsou tam prostě další jména. Je tady, uh, svě je tady několik svědků, kteří vypovídají o tom, že Otakar Bradáš byl součástí té organizované skupiny a dalšími jmény, která uvádí, je Pavel Blažek, paní Vaňková, pan Krendl uh, vlastně v podstatě nám uh, primátorka a náměstek primátorky z Brna. Takže tohle jsou všechno věci. Pokud chceme mluvit o zvyšování politické kultury, tak tyto, v těchto okamžicích, pokud jste to mysleli vážně, tak byste v podstatě měli říct ano. My půjdeme dobrým příkladem a záleží nám na dobré pověsti této, této země. Já musím říci, že případu Pavla Blaška si všímají a i v Evropě, a v podstatě se znepokojením. A měli byste v podstatě uznat, že toto není udržitelná uh, situace. Kdo v Evropě, tak to se znepokojením vy o tom tak také právě v my... dopisu uh, předsedům stran? My samozřejmě komunikujeme s různými a, a skupinami. Já vím, že pan a ministr, a pan kolega Benda nemá rád skupinu Greco, ale i s dalšími z Evropské komise, které připravují třeba zprávu o právním státu v České republice, s ambasadory v České republice. S těmi komunikujeme a oni se nás ptají na to, co říkáme na kauzu Pavla Blaška. V podstatě nad tím opravdu zvedají obočí, protože si mysleli, že tyto případy od této. Nové vlády, už právě po zkušenosti s, s panem Babišem už nepřijdou. A já tohle to vnímám, jak si se znepokojením a divím se, že právě kolegy z ODS toto to nějak nezajímá a v podstatě jenom pořád opakují to samé dokola, že se choval zákonně, ale já myslím, že chcete zvyšovat politickou kulturu v této zemi. Premiér Petr Fiala se i po tom pirátském referendu už setkal s vicepremiérem a předsedou Pirátu Ivanem Bartošem, dal najevo, že Pavla Blaška neodvolá, ale přece jen, pane Bendo, nebylo by čistší, aby se tak stalo a tím se učinil konec všem spekulacím podezřením okolo Pavla plaška a neznepokojuje vás, pokud třeba uh, je takto vnímá, popisuje Ondřej Kopečný, i už na tom na té mezinárodní úrovni nemůže řekne nás to, tímto fakt... takto poškodit. Pardon, pardon. to říká pan Kopečný, že se baví, ještě ani nemenuje s kým, uh, tak ať mi řekne ty ambasadory, se kterými mluví a kteří se na to ptají. Uh, se mnou žádný ambasador. Nemluvil, Nevím o tom, že by kdokoliv z Evropy mluvil s kýmkoliv z této vlády, který by říkal, já jsem znepokojen situací v České republice. Tohle zeptám se, jako... zeptám se tedy vy, jinak? Vy, vy, nebylo vy. by lepší, kdyby ODS měla ministra spravedlnosti, ne. který nevzbuzuje taková podezření jako Pavel Blažek, ať už u protikorupčních organizací nebo u koaličních partnerů? V žádném případě by nebylo lepší a ne, nesloužilo politické kultuře v této zemi, aby na základě Článků jednoho média, které vycházejí z věcí, které jsou ukradené z trestního spisu, případně možná z nějakých výpovědí lidí, kteří jsou obviněni a kteří kolem sebe kopou a říkají ještě za to může ten, ještě, může, ještě za to může ten. Abychom na základě tohohle odvolávali ministry. Já nevím, jestli si v tomhle rozumíme, ale prostě pokud připustíme vůbec takovouhle, takovouhle myšlenku nejenom, že nectíme absolutně prezumci neviny, ale zlikvidujete kohokoliv, na koho si ukážete, prostě pokud začnete chodit a říkat, tohle médium si myslí, že Pavel Blažek je zločinec, mimochodem teda myslím si, že si to fakt myslí téměř výlučně seznam, nebo alespoň ty úniky procházejí výlučně, výlučně ze seznamu. A to je vaše teď, interpretace, co si no, myslí to, nebo nemyslí a jak, jaký, jaké je do, veřejné do, do, do mínění, do evidentně kons... třeba referendum Pirátů tato podezření sdílí, ale jestli Pirátu můžete... bylo 300, jestli, 300 lidí, to já už jsem jako v, od té doby mluvil s mnohem více členy ODS, kteří podporují jestli Pavla Jestli on je kopečný, může reagovat na to, i vlastně v souvislosti s tím desetiletým výročím od zmiňovaného zásahu na úřadu vlády, jestli potom pakliže nebudeme ctít toho, aby skutečně to byly jasné důkazy o tom, že je to nějaké pochybení a budeme takto dopředu postupovat, nemůže vést k likvidaci téměř kohokoliv. Tak zase pan, pan Benda tady mluví o tom, že by někde mohl být zlikvidován kohokoliv. Já mluvím o této konkrétní kauze, takže není to tak, že by tady, bylo, že by tady byl jenom seznam zprávy, který o tom píše. Jsou tady další média, bavíme se nyní o tom na půdě Českého rozhlasu, takže není pravda, že by to nikoho nezajímalo a že by vlastně kromě vás nikdo další nepovažoval tyto informace za, za relevantní. A já si myslím, že pra, byla to právě ODS, která dlouhodobě kritizovala a, a pana Babiše a další politiky z Ano, kteří také třeba nebyli obvinění, pana Faltinka, který se prostě pohyboval kolem kauzy Stoka. A taky jste říkali, nemá co dělat v politice, prostě měříte dvojím metrem. Říká Ondřej Kopečný, ředitel České pobočky Transparency International. Na závěr našeho pořadu děkuji i předsedovi poslanců ODS Marku Bendovi, že byl s námi ve studiu. na Naschledanou. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání, neschledanou. Loučí se Karolína Koubová.